žáčci, vítejte v kouzelné školce. Já se na vás tak moc těšil. Ahoj, Filipku, ahoj, holky a kluci. Uf, stihla jsem to. Ahoj, Lucko, ty máš jinak vlasy? Takhle tě neznáme. A co to neseš? Hřeben si nesu a jsem jiná, protože jsem neučesaná. Aha, a proč jsi neučesaná? Protože jsem zaspala, no. Ale zuby jsem si vyčistit stihla. Filipku, nemohl bys mě dneska učesat ty, prosím. Já bych si tady ještě chvilku nespinkla, víš? Učeču, školkáčci, právě si budu hrát na česače. Neříká se česač, ale kadeřník. Aha, tak kadeřník, nejsem česač vlasů, ale kadeřník, jupí. Tak, kde začneme? Aha, tady, tak, tohle učesat. Tady rozčesat. Tak, tady to zatočíme, tak. A tohle narovnáme. Tak, už to bude. Ještě vydrž, Lucko. Tak, tak, a hotovo. Moc pěkný účes, takový jsi ještě nikdy neměla. Musím se pochválit, já jsem tak šikovný. Tak já se podívám. Šikovný? Ale to není účes, to je hnízdo, vrabčí hnízdo. A já ho mám teď na hlavě. No, Filipku, kdyby se soutěžilo ve vytváření ptačích hnízd, získal bys hlavní cenu. Jú, a nemůžu ji získat, i když se nesoutěží, když se mi to tak povedlo. No tak vlastně, proč ne? První cenu za můj účes, za mé vrabčí hnízdo, získává Filipek a je to první pohádka. Je, jupí, děkuju. A já se zatím... Jú, Lucko, po pohádce jsme na výletě v horách a vysoko, jupí. Je, mně se trochu z té horské procházky točí hlava. Opatrně, Filipku. No to víš, při procházce po hřebenech se lidem i skřítkům někdy hlava zatočí. Není divu, je to výška. No teda. No, ale také nádherný výhled. Jojo. Je, vidím fanfáry. Ahoj, ahoj. Ahoj tam dole. Je, Lucko, proč si z nás děláš legraci? My se školkáčky moc dobře víme, že hřeben je na česání a že se po něm nechodí. Tak proč to říkáš? Budeš se divit. Chodí. Podívej. Vidíš ty hory? A nepřipadají ti vrcholky těch hor jako konečky hřebenů? Připadají, viď? Jo. Tak proto se jim říká hřebeny. Je, a víš, že máš asi pravdu. Trošku jako ten hřeben to vypadá. No to jsou věci. Tak vidíš, pamatujte si, holky a kluci, že je hřeben na česání a že jsou také hřebeny hor. Já si to raději namaluju, ale až po pohádce. Holky, kluci, hádanka. Filipku? Ano, ano, já vím. Má to zuby, ale, jejda, zapomněl jsem, jak to je. Má to zuby, ale nic to nejí. Lucko, to je pro nás malé těžké. Napovíš? Dobře, prozradím vám, že jsme si o tom dneska povídali, že je to většinou v koupelně a obvykle to potřebujeme každý den. Má to zuby, ale nic nejí. Já jdu přemýšlet.
Ahoj, školkáčci, mějte se fanfárově a kdybyste na to přišli dřív než já, namalujte mi to. Ahoj! Tak ahoj a těšíme se na vás zítra!